Dobrý večer, vítejte u pořadu Live. Je středa krátce po 8 hodině, tak je čas na politický komentáře, který tady v tom pořadu Live, vidíte za mnou, ten název, dělám buď sám, když je co komentovat, anebo je tady host, který má co komentovat a je toho schopen. Na dnešní komentáře se hrozně těším, protože mým hostem je Patrik Nacher. Dobrý večer, Patriku. Dobrý večer, děkuji za pozvání. Já vás děkuji, že jste přijal pozvání do tohohle netradičního formátu. A tak já nadhodím první téma ke komentáři. Já si myslím, že hnutí ANO začíná pomalu a jistě hrát úlohu ČSSD z doby před 10 lety, kdy dominovalo ODS a ČSSD a všechny ty ostatní strany, ať to byly Lidovci nebo Unie svobody. Mimochodem, to si všechno pamatujete, ne, protože ne, o vás... Vy jste byl tiskový mluvčí Unie svobody, vy jste jako politický matador, jo? I když pamatujete si ledasco. Hráli takovou vedlejší úlohu. Jo? A já mám takový pocit, že teď čím dál tím více to vypadá, že dva hegemoni budou hnutí ANO a ODS. ODS se teď podle mého soudu dočasně spojilo do koalice Spolu, ale začne dominovat. A vedle toho jste vy na místě ČSSD. Ono je to taky vidět v těch komunálních volbách, a tam se chci dostat, jo, že ve spoustě míst, je to desítky míst, myslím, že z okresních měst je to 33, jo, kdy hlavními silami těch místních koalic je ANO a ODS. Ono to bude mít impact i do celostátní politiky a to přibližování ANO a ODS je podle mého soudu, tak jak vidím nálady voličů, jako nezadržitelné. A ten osud malých stran je s velkým otazníkem. Určitě jich nezbyde v parlamentu tolik jako teď. Tak téma, možná provokativní. Tak je to, směřuje to k tomu třeba v městských částech v Praze, tuším, že jsme v koalici asi v 8. ANO je v koalicích v 16 těch velkých statutárních měst, takže to opravdu tam jako funguje. 33 okresní. A tam u těch menších to nevím přesně. Někde jsem četl 33, což mě šokovalo. Skoro takže opravdu, takže kromě té Prahy, kde to trvá hrozně dlouho, ale já jsem jako trpělivost sama, takže vím, že ta Praha je spíš jako celostát, než jako město, takhle je to vnímaný, takže tam to trvá nejdýl. Ale ono tak působí, mně by to vůbec nevadilo. Otázka je, ale to je pak jako zajímavý, kdo je pravicový, kdo je levicový. Protože já, když občas vidím některé návrhy v poslanecké sněmovně ze strany ODS a ze strany nás, kde jakoby ta pravicová strana chce zvyšovat daně a jakoby v uvozovkách ta levicová je chce snižovat, tak to jde vlastně úplně proti tomu proudu, kde ODS a ČSSD byly vlastně čitelný dopředu, že bylo jasný. Ty byly spíš jako zaměřený ve vztahu k těm odborářům, no, ale a zaměstnancům a ty k tomu podnikání. A tady to jakoby prostupuje tak jako různorodě, je to neuchopitelný. Takže můžou vzniknout hegemoni, ale není to podle mě dělítko levice pravice, to máte ale asi, nějaký jiný. Takový. To máte asi pravdu, ale ty voliči, ty tradiční voliči či levice, i když teď jako to, máte pravdu, že to není tak úplně tradiční pravice, levice, že jak říkáte, pravice daně snižuje, levice zvyšuje, takhle to prostě není. Jsou u vás a tak to zůstane. Jo, to asi jo, to bylo vidět i v té Praze, že nás volí spíš jakoby ty starší a podobně, ale zase jsou třeba u mě zvyklí, že já to říkám na férovku, já jsem pravicově smýšlející člověk a možná to tím tématem ochrany spotřebitele i oslovuju právě, protože každý spotřebitel, zákazník je každý. V tom jste jako fenomén, jo? Vy jste se vrhnul na bankovní poplatky, to už je jak dlouho, 10 let? 2005, takže to je 17 let. Dal jste dohromady boj proti bankovním poplatkům, bankovní poplatky CZ. Tam jste si udělal jméno a mimochodem to se vám jako povedlo tohle. Stal jsem se známý. Teď se zvyšuju mimochodem. Tomio Okamura se stal známým, když byl, myslím, mluvčím asociace cestovních kanceláří. A vy jste se stal známým tím, že jste bojoval proti bankovním poplatkům, což zdá se být i cenější. Teď jste se vrhl na ochranu spotřebitele, politicky se vám daří, no. Tak je to téma v té politice, já bych jako upřímně tam nepřežil, jo, protože ono vás to vysává, to jako to musím jako přiznat, protože je to jako až na výjimky docela plný negativní energie. Jasně. Když tam člověk nemá to téma, který je jeho srdeční záležitostí a nemá v tom tématu úspěch, což já si trufám říct, že mám, ať už jsou to milostivé léto, exekuce. Teď exekutorská komora vydala srovnání, jak se snížil počet dětských exekucí a to je extrémní pokles, takže na to jsem se taky podílel, tak mám z toho dobrý pocit. Takže to jsou ty momenty, kdy mě to jako nabíjí,
Nebo mě potkal pán, běžel za mnou na parkovišti, jo, já jsem tam přijel, ten se bál, jsem řekl, ježi, zase dostanu vynadáno za ANO, už jsme zase u toho, jo. Jasně. A on najednou říkal, já vám chci poděkovat, já jsem přes milostivé léto zlikvidoval 3 exekuce, já vám děkuju a tohle, tak to vás potěší. No, ale pak ten zbytek je zase, že to vysává, no, tak je to takový. Vídáme se tady dlouho v tom studiu, v různých pořadech, už je to opravdu pár let. Pamatuju si na téma dětské exekuce, ten váš boj, zdá se, s větrnými mlýny, ale voliči vám to jako nezapomněli, myslím dobrým. Tady jsem jako naprosto otevřeně mluvil o hegemonu ANO, a teď se vůbec nechci pouštět do Andreje Babiše, nebo tak je to prostě hegemon české politiky, ČSSD je definitivně mrtvá. Ta už se na to místo nikdy nevrátí. ODS se zcela evidentně vrací. Otázka je, jak to bude s tou koalicí spolu do budoucna. To bylo tohleto téma. Mimochodem, kdo z těch malých stran myslíte, že přežije v parlamentu? Teď malý strany, myslím, TOP 09, KDU, ČSL. Tak logicky podle mě KDU ČSL, starostové. Protože KDU ČSL je podle mě nositelem nějaký jakoby myšlenky. Co mi tam v té politice chybí, je taková ta uchopitelnost, že někdo má nějakou vizi, nějaký směrování. A to KDU má z hlediska nějakého křesťanského pojetí jakoby té společnosti a podobně, a to si myslím, že přežije vždycky. A to se podle mě trochu z toho vytratilo. To znamená, že já to vidím občas v té poslanecké sněmovně, nebudu říkat s kým, ale já, jak tam člověk chodí na oběd a setkává se s těma poslancema mimo ten sál, tak vím autentický názory těch lidí. A oni opravdu se v té pětikoalici na některé věci extrémně liší, ať už je to euro, ať už je to vztah ke Green Dealu, ať už je to věc, která se právě třeba týká, jestli se má zvyšovat, snižovat daň, jak se postavit k energetické krizi. A to jsou takový extrémy, ale přitom vlastně to lepidlo té pětikoalice je boj s Andrejem Babišem, i přesto, že je v opozici. Je to tak, jo. Je to boj s Andrejem Babišem. A teď taková věc, a teď mě zajímal váš názor, jo. Ten čas letí, tak aby jsme to nevěnovali jenom politikaření. Váš názor. A chci být jako spravedlivý. Jana Mračková Vildumetzová byla místopředsedkyně poslanecké sněmovny, byla odvolaná nebo odstoupila kvůli tomu, že tam bylo podezření, že její rodina nebo ona se nějak znala s tím Zakariou Nemrahem, což je člověk, který je nějak teda policejně obviněn v té kauze Dozimetr. Jo. Já Janu Mračkovou Vildumetzovou znám tady ze studia, viděl jsem ji jednou soukromně na Karlovarském filmovém festivalu. Je to jako vlídná dáma, vzdělaná, komunikativní, milá, žádná prostě nedovzdělaná, agresivní prostě politička. I takový bychom našli. Jejího manžela znám. Pan Mraček je exponent ODS, o něm se říkalo ledasco, že se stýká s různými lobbysty a podobně, ale nikdo ho nikdy neobvinil a ona odstoupila. Jo. Měl to být důkaz toho, že nová koalice prostě funguje nově a že staré pořádky už jsou nemožný a že každý, kdo se namočí do jakéhokoliv policejního vyšetřování, ať už přes manžela a jeho kamaráda a tak dále, bude odvolána, prostě nemá tam co dělat. Já si pamatuju, jak jsem viděl tu jako tiskovou konferenci, kdy ona plakala, tak je to žena, takže je emotivní. Předpokládám, že vy byste neplakal, byste se naštval, ale tak jo. A teď je taková zvláštní věc, jo, protože vy rád používáte slovo dvojí metr. Jo. Je pan Hladík, který je první náměstek primátorky hlavního, teda statutárního města Brno, který teda byl vyslíchaný policií, sebrali mu mobil, sebrali mu počítač, dělal prvního náměstka a je podezřelý z toho, že se zúčastnil nějakých čeftů s privatizací městského majetku nebo přidělování bytu nebo je něco podobného. KDU jako seděli 2 hodiny a říkali, že jako jim to všechno vysvětlil, že všechno v pořádku a Petr Fiala se za něj postavil, jo. A teď jsem si říkal, no tak to je celá evidentní dvojí metr, jo. To prostě takhle je a když tady bude pan Nacher, tak se na to zeptám a teď vy víte, že na ANO, když si to zasloužilo, jsem nenechal nic suchou, ale tohle to je celá evidentní dvojí metr, jo. Tak Hladík bude dělat ministra životního prostředí. A policie přímo zasahovala u něj v kanceláři. Mračková Vildumetzová si zasloužila tiskový konferenci vlády a vedení poslanecké sněmovny, že je v podstatě nehodná jakýkoliv politický kariéry, když její manžel se znal s někým, kdo je policejně obviněn. Takhle. No, je to absurdní a ono je to ještě vlastně absurdnější, ta kauza pana Hladíka,
tomu dává další rozměr. Ale když bychom se vrátili přímo na tu úroveň té Prahy, odkud vznikla ta celá záležitost, tak je to absurdní v tom, že Jana Vildumetzová Mračková odstoupila, protože její manžel se s někým znal a klidně, ať byl svědek jeho na svatbě, dobře, možná to třeba nešikovně komunikovala nebo nedostatečně, ale ona s ním tu vazbu neměla. On je jeden ze stíhaných. No jo, ale jeden ze stíhaných je třeba právě kolega Hlubuček. No a s tím byli přece přímo v kontaktu od primátora přes celou radu. To znamená, že oni vedle něho seděli, oni s ním dělali všecko, byli s ním blíž, než byla Mračková k tomu, ani nevím to jméno, Zakariu, nebo jak se jmenoval. Zakaria Nemrach. No a oni neodstoupili a ona odstoupila. No a já ten dvojí metr tam viděl od začátku v tom, že platí-li teze, kdo je v kontaktu s trestně stíhaným, odchází, tak mají teda v tom případě odejít všichni, kteří byli v kontaktu i s Petrem Hlubučkem. Protože on je stíhaný úplně, ale on je stíhaný úplně stejně jak ten Zakariu. A tady to ještě bylo tak, že Mraček ani nebyl, pokud vím, vyslýchán nebo byl podán nějaký vysvětlení, ale není tam podezření, že by se zúčastnil nějakých kšeftů v Praze. A nevím. Jenom se znali. Ale navíc on byl člen dokonce výkonný rady ODS. Tím nechci totiž jako útočit na Hladíka, protože já si opravdu nemyslím, že to, že šel někdo podat vysvětlení na policii, automaticky znamená, že nemůže dělat politiku. Jo. Akorát upřímně, já nejsem kriminalista, ale jsem právník, ono zase ten mobil se nebere jen tak. Jo. Když vám se bere policie počítač a mobil a teď si tam z toho budou stahovat data nějakým kriminalistickým ústavu a budou tam zkoumat, s kým se si psal, tak to zase není jen tak. To tam nějaký podezření, že byste tam mohli mít něco závadného, asi jako bude. Absurdita toho, že místo předsedkyně sněmovny se musí vzdát pozice pod tlakem, protože se o tom píše v médiích, v některých, protože její manžel někoho zná a to vlastně jste trestáni za rodinný příslušníky, jo? Děti, rodiče, manžele. A u pana Hladíka zasahoval ta policie u něj v kanceláři, ne u někoho, koho on zná. A bude dál ministr? Takže oni podle mě, ale já říkám v pohodě, ať to ty lidi vidí, pro mě je to dvojí metr. Já jsem netušil, upřímně, vy jste na to narazil. To je na můj YouTube kanál dvojí metr. Já jsem s tím přišel v lednu, myslel jsem, že natočím 10 dílů, nebudu mít obsah. Ale ten obsah se mi tady vlastně vytváří pod rukama. Já si ten scénář každý neděli píšu fakt jako sám a on se mi vytváří zadarmo, protože já jsem i o tomhle mluvil v jednom z dílů, protože těch případů tady je... Já bychom byli spravedliví. Nekonečno. Bychom byli spravedliví. A teď mi řekněte, co v té Praze. Jo? Já jsem dokonce už asi dva lobbysti, a tak já jsem za svůj život taky potkal spoustu různých lobbystů a tak, kdybych měl být ostrakizován za to, s kým jsem se v životě viděl, tak já jsem se viděl v životě se spoustou jako lidí, jo, tak to je pravda, včetně lobbystů, včetně lidí, kteří pak skončili třeba ve vězení, to je možný, chodil jsem na práva s Martinem Romanem, jo. za to nemůžeme. To mají všichni z nás, to mají všichni, kteří se pohybují v 25 let, tak se tomu nevyhnete. V určitém věku po absolvování právnické fakulty anebo po desítkách let v politice vaši prostě známí se stanou ministrem a to prostě takhle bejvá. No. Teď mi řekněte v Praze, jo. Jedni z dva lobbysti se na mě obrátili, jestli se dá mluvit s Nacherem. Já jsem říkal, jak to myslíš, člověče? Biznisově to, protože se tak očekává, že buď budete primátor v Praze, anebo budete mít jako velký vliv na tom, co se na tom magistrátu bude dít. Jo. A já jsem říkal, nevím, jo. Nepije, nekouří, žije asketickým, spořádaným rodinným životem, těžko najít nějaký vím, že jste abstinent, nekouříte, jezdíte nebo normálním autem, který si platíte elektrickým autem, který si platíte ze svého, myslím, že koníčky typu lítání na Maledivy nebo jachty a tak dále. Ping-pong a bubny. Máte nějakou slabou stránku? Ale jo, tak určitě si někdo něco najde. Je pravda, že nepiju, takže mě nikdo určitě nenajde, že bych se někde opil a něco dělal nepřístojnosti. Nekouřím, mám slabost doutníky. Doutník, to jsem začal. Nekouřím jako cigarety, to jsem nikdy nekouřil, ale doutníky ano. To je moje oblibá. To zase opačně. Já jsem dřív kouřil cigaretu, už 15 let nekouřím a bojím se dát si i doutník. Nebo tak. Ne, tak doutník se nešlukuje, takže to je jako... nevím, přijde mi, že jsem jako hyperaktivní, workoholikem bych se jako nenazval, určitě někdo něco najde, někde mě může vyfotit, to jako v pohodě. To, že se
ptají takhle lobbysti, jestli se se mnou dá mluvit. Já beru jako dobrou vizitku, kterou já mám, že prostě já na ty neoficiální jakoby věci a jednání nejsem. Všichni to jako o mě vědí. Mám takovou jako reputaci ve sněmovně, ať už mě ty lidi mají rádi nebo ne. Zabývám se nějakou svojí odborností. Do jiných věcí moc neingeruju a to si chráním. Takže nevím, jestli někdo bude chtít jakoby na mě hledat slabiny. To určitě bude, tak, ale jo, já... No, něco no, můžu najít v minulosti, jasně, byl jsem tiskový mluvčí Unie svobody a studoval jsem první se... soukromou vysokou školu. Jasně, jo, tak... Znal jste se určitě s nějakým trestně stíhaným. No to tak... určitě, to jako, ne, tak to nepochybně za tu celou dobu jsem se potkával, když jsem začínal v ODS. Jenom vždycky všem podtrhuju a říkám, ve volený funkci, že někdo píše převlíkač kabátu, jo, to není pravda, ve volený funkci jsem poprvé fano. Poprvé, jo, takže nejsem asi jako někteří jiní, nechci být dneska negativní jmenovat. Jsou mezi náma politici, kteří v každý volební období jsou zvoleni za někoho jiného. Jste poslancem od roku 2017, jo, tak to už je 5 let. Jo. Já se přiznám, že bych se asi zabil v poslanecké lavici. Jak to jako snáší? Já vás znám, vy nevydržíte sedět, vy prostě jste, když chvilku stojíte, tak musíte začít telefonovat, nebo si něco psát, nebo si otevřete počítač, nebo někam jdete a tak. Jak to jako snášíte tenhle? Já bych se jako zabil, se přiznám. Ne, tak když se daří prosazovat ty věci, a tady já musím férově říct, poděkovat koalici, že mi tam dala na program možná asi jako prvnímu opozičnímu poslanci jeden bod novela. Já vás teď tlačím, teď to vás trošku zužiju hrdlo, jestli tam se jako cítíte dobře, nebo chcete dělat ministra, nebo teda primátora, to ne, je tam směřuju. Ne, tak nechci určitě kumulovat. Jako není, za mě není možný stihnout poslance a primátora, hejtmana, starostu, to si myslím, že není možný za mě. Máli si to dělat naplno. Opravdu koukám s otevřenýma očima na lidi, kteří jsou starostové, hejtmani napříč politickým spektrem. Dokonce mimo pražský a ještě jsou poslanci. To si myslím, že dělají nejlíp. Ty se ničím moc nezabývají, nic nerozhodujou, vším proplujou a nemají na přátel. To jo, ale já to je to, co asi vy jste říkal, že neposedím, to já neumím. Já když už tam jsem, tak a je to téma, ke kterému mám co říct, tak tam něco řeknu, něco navrhnu, přijdu s pozměňovacím návrhem, mám nějakou iniciativu, vystupuju k tomu aktivně, snažím se to obhajovat. Já to neumím, jako že bych tam seděl a vlastně bych jenom hlasoval a pak bych na konci dne jako odešel. Mně by to přišlo jako šílená ztráta času. To znamená, že ano, dá se to zvládnout v momentě, kdy máte 5 funkcí, kam přijdete a podle nějakých not hlasujete. Takže já tam... Ale máte pravdu, mám to tam tak, mají to některý lidi se mnou těžký, musím říct třeba i naše PR-ový oddělení a tiskový. Já jsem jeden z mála, který ani nechce žádný jakoby přípravy třeba podkladů pro projev, protože oni by mi to sepsali, já to stejně přepíšu, takže já v úctě k práci, takže si tam... Můžete koktat. Hele, já směřuju, jak to dopadne v té Praze, protože opravdu máte jako relativně slušně našlápnuto, abyste... získali významný postavení v Praze, jo, takhle, hnutí ANO i vy osobně. Já si pamatuju tu tiskovou konferenci po volbách, kdy jste stál vedle Andreje Babiše a říkal jste, no, já jsem si přál výsledek přes 20%, z tohohle toho pohledu to nehodnotím nadšeně, protože jsem si opravdu přál výsledek přes 20%, dostal jsem asi 19%, takže to není propadák. A co se týká povolebních vyjednávání, no tak my je nezačínáme, protože jsme nevyhráli volby, ale já bych zůstal v klidu a uvidíme, jak se to vyvine. Jo? A tohle se ukázalo jako vizionářské slovo, protože ono se to teď pár týdnů vyvíjelo. Většina měst v České republice už ty rady a zastupitelstva a starosty má pořešený, Praha ne. A vyvíjelo se to tak, že vy jste zůstal tím jako zlatem, tím diamantem, protože zdá se, že ty dvě nesvářený party, tedy Praha sobě a Piráti a vedle toho koalice Spolu, čekají na to, kam se jako přikloníte vy. Takhle to na mě působí zvenku a zastupitelem Prahy jsem nikdy v životě nebyl. Vy setrvale říkáte, uvidíme, nám jde o program, tím necháváte otevřený vrátka, bez vás se v Praze teď nestane nic. Je to tak? Čtu to správně? No, tak to je takový velmi optimistický. V tom, že konzistentně od voleb říkám, že je potřeba být trpělivý a respektovat to, že jsme nevyhráli, my jsme skončili druhý. Těch 19.34 mě mrzí, protože když to začíná dvojkou, tak je takovej, jakoby, jak to říct, jako taková psychologická vzpruha, jo. Ale
Měli jsme vlastně víc, než nám dávali všechny předvolební průzkumy. Takže to já jsem považoval za úspěch. Já osobně, mě mrzela ta dvojka, že není na začátku. No a já s respektem, protože když člověk v politice nemá respekt a nějakou empatii a neumí se vcítit do toho druhého, tak dělá sám dvojí metr. Tak já tím, že točím pořád dvojí metr, tak si na to dávám pozor. Takže já si dovedu představit, fakt jako dovedu představit, že kdyby byl vládní zastupitel, poslanec, tak v té chvíli si taky umím představit, že by na mě byl vyvíjen tlak typu udělej maximum, aby to bylo na tom vládním půdorysu, Praha je hlavní město, je tam velký přesah na celostát. A když to nepůjde, tak pak se otvírají různé možnosti. Takže já si to dovedu představit a proto já nebudu ten, který tady bude od voleb jako střečkovat mezi jednotlivýma politikama, volat, nabízet se, podbízet se a tak dále. Takže já jsem v klidu, jediný, co jsem řekl, já jsem v klidu do ustavujícího zastupitelstva. Pro mě tam už nejede vlak, že na ustavujícím zastupitelstvu se musí něco stát. A to bude stát. Kdy? To bude příští čtvrtek, 3. listopadu, pravděpodobně, protože když se tam nic nestane, tak pokračuje současná rada, která ale nevzešla z voleb. Ta už nemá mandát. To znamená, je to legální. Takže máte týden na to, abyste to prostě dali dohromady. Musí se to nějak změnit, protože za mě je nepředstavitelný, aby současná, tam dokonce třetí. Dobře, ale to počkejte, to ustavující zastupitelstvo už jenom stvrdí jako dohody politický. Jo, takhle by ano, to ale tak, nemůže to odvolat. Pozor, no, jo. Jasně. My jsme se dívali, jak je to právně. Vy nemůžete odvolat, protože v té komunální politice najdete většinu negativně někoho odvolat, ale nemusíte najít tu a samou většinu, která zase pozitivně někoho dovolí. Že jo? Takže, ale vy nemůžete dovolit, to neexistuje. No, takový. No dobře, vy musíte nahradit. Já to chápu. Teď všichni tvrdí, že jsou otevřený jednání, má tam primátor Hřib říká jasně, že bez Praha sobě to jako nepůjde. Prostě nepůjde. Pro koalici Spolu je to nepřijatelný, takže teď jako cesta zdá se být zavřená. Je na to už jenom týden. Mm-hmm. A teď vy rozhodnete, co se bude dít. Protože pokud jsem to dobře pochopil, tak primátor Svoboda, nebo bývalý primátor Svoboda a kandidát na primátora koalice Spolu se jako nebrání jednání s vámi. Akorát teď já musím říct za sebe. Je čas říct, jak to bude. Jo. Už to stačilo. Ono se za ty 4 týdny jako toho řeklo hodně, pět. Tak když to bude trvat další měsíc, tak ono se už nic jiného nevymyslí. Teď už je čas, aby se řeklo, jak to bude. Na mě to působí, že se nakonec domluvíte s koalicí Spolu a možná vám nabídnou primátora. Tak to si myslím, že to je takový symbol, že si myslím, že tohle to nenastane. Takže to si neumím vůbec představit. Zvlášť, když my do toho vstupujeme právě s tou nálepkou. Jo? Tohle to mě na tom hrozně štve, ale není to vůči Spolu. Spolu prostě nikdy nevyloučilo koalici s námi. Mě to vadí a dokonce ani Piráti teda mimochodem, ale mě to vadí u Stanu a Praha sobě. My se 2 hodiny v televizi bavíme o detailech programu. Co uděláte v různé oblasti. Jasný. Kolik vysázíte stromů, kde zrušíte nebo nezrušíte cyklopruh a podobně. A po 2 hodinách se moderátor zeptá, a s kým byste šli do koalice? A já řeknu, no s kým máme podobný program, aby jsme nedělali kompromisy a nehádali se, tady to smažem ten cyklopruh, tady ho namalujem, to takhle se ta Praha nemůže vyvíjet. No a Stan a Praha sobě řeknou, no, ale s ANO ne. No, tak já říkám, tak proč se tady 2 hodiny bavíme o programu, když je vůbec na tom nezáleží. Takže tady já jsem kvůli tomu, že se blíží to zastupitelstvo, svolal mimořádně klub na čtvrtek na 16. hodinu. Mám v hlavě nějaký 2 náměty, jakým způsobem to posunout. Takže já doufám, že se na tom shodneme a dobře, my to pak zveřejníme. No tak to doufám. Já jsem doufal, jako, že mi tady něco naznačíte, no, že mi jako řeknete, jak to tak jako vypadá. To by mě normálně kolegové ugrilovali, protože já jsem na ně byl hrozně nepříjemný, když začali. No, tak jsem vás chválil, tak jsem si říkal, mohl by se mi revanšovat tím, že. Ne, já musím fakt jako dodržovat, že to musí jasný. Vědět kolegové. Teď jako téma, který zase trápí mě, jo. Státní rozpočet. Hlejte, za letošní rok to dopadne teda minus 375, uvidíme, jestli to takhle přesně bude, ale takhle je to schválný minus 375. Což je jako fakticky úplně to samý, jako navrhoval Andrej Babiš s Alenou Schillerovou. Jo, oni říkali 377 a na tom prohráli volby. Jo, na tom jste prohráli volby, protože 377 miliard, který plánuje Andrej Babiš, je
teď mě nechte jenom to vysvětlit, jo. Je naprosto nepřijatelný, to je zadlužování naší země do budoucna a tak dále, je potřeba být jako odpovědný hospodář a tohle to musí skončit, to je bezúzný mejdan Andreje Babiše, to prostě musí skončit. Voliči tomu uvěřili, zvolili teda parlament tak, jak zvolili. Petr Fiala s touhle retorikou získal křeslo premiéra a parlamentní většinu. To je prostě demokratický proces. Fakt je to, že to skončí tak úplně stejně, jako navrhoval Andrej Babiš. Akorát je tam rozdíl, že Andrej Babiš v době, kdy navrhoval 377 minus, tak nevěděl, že bude válka na Ukrajině a že bude prostě malér s energiema a stoupající výdaje z uprchlíky a tak dále. Já se jenom vracím k tomu, že víme, teď to máme doloženo, že nejméně 300 miliard je systémový problém státního rozpočtu, který je válka, neválka. A s tím se Petru Fialovi taky nepodařilo nic udělat. Jo, to je prostě pravda. Na příští rok máme namalováno 300 miliard minus. A Petr Fiala to dneska v parlamentu obhajoval, že je to válečný rozpočet. A když jsem se na to koukal, tak jsem tam jediný válečný viděl to, že dostalo 15 miliard navíc ministerstvo obrany. Jinak tam nic válečního není, protože ty výdaje s těma energiema tak mají být kompenzovány tou mimořádnou daní. Tečka. Téma. Teď jsem řekl svůj názor. Jo? Téma. Teď, jo. Jo, víte co? Zužující otázky jsou ano, ne. Když chci vést rozhovory, abych zužoval problém nebo vás někam dotlačil, tak kladu otázky, na které odpovídáte ano, ne, anebo mi zalžete. V tomhle pořadu nadhazuju témata. No, je to tak. Ještě bych k tomu doplnil, co vy jste říkal, to, že jsou tam sice vyšší výdaje kvůli válce na Ukrajině, ale zase má současná vláda o 127 miliard vyšší příjem kvůli inflaci. To znamená, že v té chvíli by to mělo být cul nul. To znamená, že pokud nám vláda nenamluví, že kvůli válce na Ukrajině vydává o 127 miliard víc, který ale vybere víc kvůli inflaci, tak je to nula od nuly a ten nárůst toho zadlužení takový být nemusel. Já tam stejně jako vy nevidím a budu k tomu mít projev ještě ve sněmovně v rámci prvního čtení, já tam nevidím takový ty strategický rozhodnutí těch úspor, o kterých ta pětikoalice hrozně ráda mluvila, když byla v opozici. To znamená pokles počtu úředníků. Naopak, počet zaměstnanců vzrostl o 8 tisíc. To já nebudu za každou cenu kritizovat, protože jsou to hodně v regionálním školství. Já vím, ale pořád jsou to státní zaměstnanci. Ale oni nám to vyčítali. Já na tohle to jsem takovej rozlišovat jako státní zaměstnance, že ty dobrý státní zaměstnanci jsou policajti a učitelé a hasiči a voškliví státní zaměstnanci jsou úředníci. Já to moc nemám rád. Jo. Prostě jsou to zaměstnanci, kteří jsou placený státem. Tak je to ano, nebo ve veřejném sektoru. A já si pamatuju, a i u vás tady, že mi to kolegové z tehdejší opozice vyčítali. A já jsem to právě dělil na to, dobře, ale tak máme tady regionální školství, máme tady bezpečnostní složky a podobně. A těch samotných úředníků, jak vy to nerozlišujete, ale s tím štemplem, ubylo o 3 000. No teď je střih a teďka mají najednou oni plus 8 000, plus já nevím kolik, 100-200 úředníků na úřadu práce, na úřadu vlády. A já tam nevidím to strategické rozhodnutí, tady do toho řízneme. To tam není. To znamená, že já se třeba zeptám, jak se třeba by popasovala současná pětikoalice s vlastním pozměňovacím návrhem tehdy ODS, která chtěla seškrtat asi nějakých 80 miliard. Jestli jsou schopní to oprášit a jsou schopní s takovouhle věcí přijít, má-li se ten schodek snižovat, na čemž, jak vy jste řekl správně, oni vyhráli ty volby. No právě, no. No a to pozor, a to oni mají 295 miliard a vy jste ještě nezmínil to, že tam součástí toho jsou příjmy, které ale, na které je potřeba změnit zákon, to je ten windfall tax. Ty teprve budeme schvalovat, ty jdou paralelně a podle rozpočtových pravidel tam vůbec nemají co dělat a současná koalice, bývalá opozice, i u 2,5 miliardové položky digitální daně to vyčítali nám, že jsme to tam dali. Jo? Tam je věc, kterou já si teda opravdu nepamatuju. Já jsem jako politický pamětník. Čas od času jsem se mihnul ve státní službě v roce 2007. Jsem v médiích od roku opravdu 1993, takže jsem už takový politický pamětník. Dělal jsem x různých volebních kampaní, včetně ODS, včetně ČSSD, včetně Věcí veřejných a tak. Takže už si taky jako ledasco pamatuju. Je pravda, že jednu věc si nepamatuju. Aby se schvaloval státní rozpočet, který počítá s
příjmy ze zákona, které ještě není napsané, jo, to, na tož schválené, jo, to, a což je případ tohohle státního rozpočtu, já si jako říkám, jestli jako je tak jistý, že bude schválený, že už s tím jako počítá. No oni to dali, to jsme probírali včera a oni to obešli tak, že to není vládní návrh, myslím, poslanecký, ten windfall tax, nebo jak se to přesně říká, je to jako dlouhé E, já jsem se na to schválně díval, bych to říkal správně, tak on to není vládní návrh, což je paradox, že tam by musel projít tím připomínkovýma místama. On to udělá jako poslanecký. Ale on to udělá poslanecký návrh poslance Zbyňka Stanjury, ne ministra, jo, Zbyňka Stanjury, dal to do zákona, novely zákona o DPH, no. Takže to sice není obsahový přílepek, protože to spolu souvisí, je to daňová nějaká změna, ale je to podle mě principiální přílepek. Vydáte jako přílepek něco, co má hodnotu 85 miliard. A víte, co na tom vtipný, my jsme to včera probírali. Ono to jako technicky jinak udělat nejde, ale jako... Hele, šlo by to, no. My bychom netorpédovali zrychlené řízení. Já nevím, čeho se oni báli. To stačí se domluvit s opozicí, jo? Stačí komunikovat. A proč bychom jsme to torpédovali? My jsme třeba s tím nesouhlasili, ale kdyby oni chtěli 7 dní, tak my bychom řekli ano. No, výsledek je vtipný v tom, že to je pozměňovací návrh Zbyňka Stanjury, ke kterému jednotlivé strany, Piráti, TOP 09, dávají pozměňovací návrhy. Takže my vlastně nevíme, jaká je vize vlády v tomhle balíku. To není napsané, ještě není hotový. No a co my máme jako opozice v té chvíli dělat? Takže to mě přijde. A ono to pak souvisí s tím rozpočtem na rok 2003, takže to máte pravdu, to tady ještě nebylo. No, a tak ono, když je nějaký problém s takovýmhle procesama, to je jako typický, tohle mě jako vadí, prostě počítat s příjmama ze zákona, který že nebyl schválený a ještě není napsaný, když se to napíše, tak se to udělá jako přílepek k zákonu o DPH, ke kterému si vlastní poslanci dávají pozměňovací návrhy, místo aby se to udělalo jako zákon a strany v koalici se teda dohodly, jak to tam bude. A my jsme na to mohli jako opozice reagovat nějak. Tak se to udělá takhle, ale když je k tomu nějaký problém, tak se řekne, že Andrej Babiš je ve střetu zájmu, že je trestně stíhaný a že vlastně o to nemá co mluvit. To je takový relativně jednoduchý, co se teď jako používá. Takhle to je. Mimochodem, jak to teda dopadne? Zase mi neodpovíte. V pondělí prej máte vlasy, kdo bude dělat prezidenta za vás. Jo, tak to vám neodpovím. Ne. Tam u toho prvního vím, protože vím, co chci těm kolegům říct, proto jsem to svolal. A tady fakt jako reálně opravdu nevím. Jako nevím, koho bude ano nominovat, teorii, jak si rozhodne. Já mám takovou teorii, a to vám jako řeknu, je to moje teorie, kterou mi nemůžete potvrdit ani vyvrátit, i kdyby se to věděl, tak to neuděláte. Já to fakt nevím, ale takže... Že Andrej Babiš se nakonec rozhodne, že kandidát bude. Jo. Protože ono opravdu ten peloton se teď zužuje a není tam nikdo, kdo s tou politikou má zkušenosti, vyjímá Pavla Fischera. Jo. Mm-hmm. Tam v podstatě jsou všichni lidi, kteří říkají, věřte mi, já to budu dělat dobře. Jo. Já budu páchat dobro, bude to fajn. Akorát... Vynechal jsem všechny ty mezikroky a kandiduju rovnou na prezidenta. Na prezidenta, jo. Já jsem se nepokusil být ani poslancem, ale budu dělat rovnou prezidenta a budu druhý Masaryk. Já jsem si na to trochu alergický. Jo, jo, tak to já s váma naprosto souhlasím, protože mimochodem, teda to jste mi připomněl, jakoby poprvé, když mi Andrej Babiš volal, jestli bych nešel do politiky, tak to byl rok 2013, jak jste říkal s těma bankovníma poplatkama, no. Že by bylo dobrý mít někoho, kdo je na straně spotřebitelů, zabývá se tím, abych šel do poslanecké sněmovny. A já jsem tenkrát řekl, že ne, že chci postupně. Tak proto jsem v roce 2014 kandidoval nejdřív do zastupitelstva hlavního města Prahy. A to první období ve sněmovně jsem si odprožil až od roku 2017. Rozumíte, že jdete postupně, a ne, že prostě přijdete, děláte něco jiného a najednou řeknete, tak já to teda vezmu a budu kandidovat na prezidenta. Tak mi to přijde takový jako fakt jako nedůstojný, no, od těch lidí nepokorný. Já jsem jako čekal totiž, že ty stranický kandidáti s těma politicky zkušenýma kandidátama jako vyčkají na poslední chvíli a nakonec tam jako budou, že všichni ti Janečkové a já nevím, Danuše Nerudová, nic proti ní, ale dělala rektorku Mendelovy univerzity, no tak to politika fakt jako není, že jo, takže ty jako ten peloton sice chvilku vedli, ale že ty političtí kandidáty jako kandidáti převálcují a ono se ukazuje, že ten trhák, který jako nasadili cyklistickou terminologii, oba dva jezdíme na kole, tak jako možná udržej, jestli do toho nevletí Andrej Babiš. No tak to je jenom taková teorie. No. Ne, fakt nevím, ale vím, že Andrej Babiš to jako velmi usilovně zvažuje. My se o tom nebavíme ani na klubu, musím říct. Nebavíme, jo. Ono ani není moc teďka, když je tam ten rozpočet a všechny ty věci. Ale troufám si říct, že oni prostě, on a ty lidi kolem jeho pracují s čísly. Ono opravdu to jiné rozhodnutí by bylo, kdyby bylo jednakolová prezidentská volba, kde je ta šance jiná, než když máte dvoukolová, což teďka vlastně jsme viděli i v těch senátních volbách. Takový ten efekt, mě to teda hrozně štve, protože já jsem takový ten pozitivně smýšlející člověk. Já chci dělat ty věci
pozitivně. Já nechci dělat něco negativně, abych někomu něco jakoby překazil, jo. A tady to mě přijde i tak, že Spolu hledalo a ty ostatní politické strany hledali někoho, kdo porazí Andreje Babiše. No. Ne někdo, kdo má nějakou přidanou hodnotu. Kdo? Takže jedinou hodnotou je jakoby schopnost nebo možnost porazit Andreje Babiše. A to mně přijde jako hrozně málo. A to se potom projeví v tom druhém kole, kdy potom já nevolím někoho, protože si myslím, že má nějakou vizi, směrování, že spojí tu společnost a tak dále, ale aby nevyhrál ten druhej. Hmm. No a tenhle ten efekt může hrát velkou roli. Ale litujete, že jste do té politiky šel? Protože takhle, politika je těžká práce, nevyžaduje nějaký zvláštní hluboký znalosti, pokud, já nevím, hlasujete o změně zákona o zřízení státního podniku Lesy České republiky. Asi se o vás nechce, abyste znal dopodrobná problematiku státního podniku Lesy České republiky. Proba, to jsem si teď vymyslel, jo. Ale musíte na to mít nějaký politický názor. To není zas tak o tolik složitější než jiný profese. Jo? Je to prostě práce jako každá jiná, kterou se prostě musíte naučit. Ono to má svoje pravidla, musíte se jí naučit, musíte poznat tu komunitu lidí, kteří tu politiku dělají, protože to bychom si říkali, většina těch politiků je tam 10, možná i více let. To všechno jste se naučili. Jo? Je tady ale jedna věc a to je ta veřejná kontrola a média. Ono není nic příjemného. Si o sobě číst, že jste pitomec, že jste tohle zvoral, že tamto, tuto. Není nic příjemného, když víte, vy máte poměrně malé děti, jo, kteří ale umí zacházet s internetem, že si najdou o tátovi to nebo ono. To v jiných pracech, jo, takhle není. A upřímně, s vaší historií, bankovní poplatky CZ a tak, já si jako myslím, že byste si i našel jako líp placenou práci, než je ta politika, jo. To si jako myslím, jo. Takže nebo minimálně stejně, jo. Jestli byste tam šel zpátky, když jste říkal v roce 2013-14, že jste se rozhodl. No, ne, tak to takhle to je, no. Promiňte za tu dlouhou úvahu, ale to je takovýhle pořad, no. Já jsem si předtím, než jsem tam vstoupil, vydělal víc. A přitom ty lidi mě měli rádi za ten boj proti té poplatkové politice bank, který se mimochodem teďka vrací. Zrovna včera jsem něco zveřejňoval na svých sociálních sítích, protože já se tomu věnuju míň intenzivně, ale dál, samozřejmě. A v té politice pak vás půlka nenávidí, půlka vás má rádo. Ty to vás ani nenávidí kvůli tomu, co děláte vy. Ale jo, že jste člen, ano. Ale no. Že zase tam je nějaká nálepka nebo kvůli někomu no. jinému. Takže já to mám, víte co, já se dostávám někdy úplně upřímně do takové schizofrenní pozice, že to je 50-50. Prostě, kdyby to bylo 0-100, tak bych asi musel odejít z té politiky. Ale je to tak, že 50% je, že jsem rád, že tam opravdu některé ty pozitivní věci se mění, že tam jsem zanechal nějakou stopu, že třeba v tomhle období, teď když to točíme a do konce listopadu poběží to milostivé léto 2, které má šanci pomoct těm lidem, kteří mají exekuce ve vztahu k veřejnoprávnímu věřiteli a člověk vlastně na to pyšnej, že něco takového prosadil a to je těch 50% pozitivní. A pak máte 50%, kdy to opravdu je taková ta negativní energie a já si prostě říkám, jestli to za to stojí si nechat nadávat za někoho jinýho nebo za něco, co je to jako tím, že jste urputnej a nevzdáte se, že byste měl pocit, že byste, protože jestli uvažujete o penězích, já vím, že žádný úplatky nebo nějaký lobbysti okolo vás nejsou, to prostě jste za ty roky už dokázal. To, jo, některý to řeknou, oni stanou se náměstkem ministra, vidíme ho poprvé a pan řekne, že je neúplatnej. No dobře, já říkám fajn, super, akorát to potřebuji jako dokázat nějakou životním příběhem. U vás je to životním příběhem dokázal, byste si opravdu vydělal jako víc, to víme, vyzkoušel jste si tu politiku, víc už asi jako dosáhnout úplně nemůžete, dobře, můžete dělat ministra, no tak fajn, to asi můžete. Akorát, co vás žene k tomu, abyste tam jako zůstával, protože to prostředí je nepříjemný, je nepřátelský a je nepříjemný, co vás jako žene? To, že nechcete ustoupit, to, že chcete být tím ministrem, že jste ještě v té politice nedosáhnul všechno, co jste chtěl? Ne, tak já beru, že... Rozumíte? Rozumím, no jakože já jsem v opozici, tak se ministrem stát nemůžu, to by se musela stát nějaká revoluce, ale takže tohle to není. No, já myslel při příští volbách. Jo, takhle, no tak to je další. Ne, jako přiznávám se, že jakoby teď jsem v období, jak na mě dolehla ta únava i z té volební kampaně a těch 5,5 let nastřádaný té negace, kterou já jakoby vstřebávám jako houba, dnes a denně se na mě obracejí lidi právě třeba s těma exekucema, dojíždějí za mnou. Nejdelší návštěva v mý poslanecký kanceláři byla paní z Opavy,
která vstávala kvůli tomu ve 3 ráno. A stálo jí za to jet se mnou něco prodiskutovat kolem exekuce a pak zase se vrátila zpátky. Jo. Takže to jsou zase ty věci, které vás nabíjejí, že si říkáte, že to smysl má, ale že uvažuju o tom, jakoby jaká je ta cena, tak můžu říct, že přesto, že teďka konkrétně v těch dnech se mi jakoby neděje nic a neděje se nic ani jakoby osobně v té politice, tak o tom uvažuju. To jste trefil jako dobře, protože to prostě nikdy na toho člověka dolehne a není robot. Já jsem jako zkušenej, víte, já jsem už těch poslanců různých viděl tolik. To byste nevěřil, kdo všechno může být poslance. Věřil, vy tam sedíte už 5 let, jo. Některý nedovzdělaný, některý zcela evidentně nedostatečný chápáním jakoby světa. Některý, který jsou tak šťastní, že tam jsou, protože moc dobře vědí, že to je jejich naprostý životní vrchol. A jediný, co je zajímá, aby se v té židli jako udrželi. U vás to tak jako není, protože vás jako znám a vím, že byste v jiném oboru dosáhl finančně víc. Nenadábali by vám pravděpodobně a ještě bych nebyl pod takovým drobnohledem. No. Mě třeba těší to, že... Vaše žena je úspěšná advokátka, jako nenadává vám, jakože... Jo, vy jste, jako, vaše žena je úspěšná advokátka, říkám Patrik, a neříká vám večer, Patriku, prosím tě, musíme vysvětlit, peněz jako dobrý, ale v našem rozpočtu, jako při vší úctě... Já tě pro peníze nepotřebuju. Proč si pořád necháš jako nadávat? Jako... Otázka je, my se vás tolik nevidíme, aby jsme takhle mohli... No a ještě tom... k tomu. A ještě furt nejseš doma, že jo? No. A aby jsme se tak o tom mohli bavit, jo? Ale já říkám, jako upřímně přemýšlím o tom. Na druhou stranu si pak zase říkám, fajn, ale pak kdo v té politice jako zůstane. Jo? Mě prostě těší, že když už jdu teda k tomu mikrofonu v té sněmovně nebo jsem někde v televizi, tak já ty projevy a ty příspěvky nečtu. Prostě je to nějaký autentický můj názor a dokonce klidně podpořím. Můžu říct svoji teorii, no, protože Patrik Nacher se jako nevzdává, že vy jste člověk, který jako neustoupí z boje, no, tak prostě hold, vaše žena vás zná, tak ví, že prostě z boje neustoupíte, no, tak jiný už nebudete, že jo. Je to tak správně. Tak, jako, takhle nějak bych to viděl. Taky je to taky, že by to byla jakoby taková slabost, že by člověk odešel, ale pak si zase říkám, jako aby tam pak zůstali jako politici, kteří jdou na ten mikrofon a vlastně jakoby ten projev přečtou doslova, tak si říkám, to nevím, jestli to je jakoby úplně to pravý ořechový, takže někdy to negativní musím překousnout, ale že někdy toho je fakt moc a já jsem taková ta huba, já to prostě vstřebávám, pro mě to jakoby se neodrazí, jo? Jsou politici, znám fakt politiky, po kterých můžete psát 100krát jako negativní a po nich to úplně steče. Já tohleto jakoby vůbec to nechápu, jak to obdivu. A já to beru osobně. Je to chyba politika brát ty věci osobně, ale já to se k tomu přidám. Já to beru osobně a v té chvíli to samozřejmě se vás dotkne. Ono se začne jakoby kumulovat. A... Víte, kdy já jsem měl pocit, že bych už to neměl dělat? To byl jeden moment, kdy před volbama, před rokem, jo, byly ty volební debaty a my jsme opravdu dodržovali to, že jsme všechny ty strany jako zvali, jo, takže jsme na komunistickou stranu pozvali pozvánku na předvolební debatu a tak. A tady byla poslankyně Semelová, si pamatuju. A já jsem po první otázce, kterou jsem jí dal, si řekl, já se s tou ženskou nechci bavit. Já prostě se jí nechci na nic, já vlastně vůbec nechci nic jako od ní slyšet a celou tu debatu jsem jí jako poctivě odignoroval. Což pak jsem si říkal, no to už bys to chlapče neměl jako dělat. Nemáte někdy podobný jako pocit, že prostě to nechcete jako poslouchat? Jo, že to prostě tam vidět nějakého poslance Volného, jak tam dává svoje moudra u mikrofonu, že to prostě jako nedáte už. Nemáte. Hele, já to dělám v té poslanecké sněmovně, mám takovou takový obranný mechanismus. To tam ty poslanci o mě vědí. Já si zalezu v té restauraci ve sněmovní 4, kde mám místo, kde mi až na pár provokatérů fakt si nikdo nesedá. Jo, takže říkajte Patrikovo, v rohu, abych měl přehled, abych tam měl zásuvku do notebooku. Otevřu si notebook a buď si píšu nějaký komentář, něco si připravuju, čtu, nebo si připravuju nějaký projev, jako třeba dneska k rozpočtu, a tam jsem jakoby v takové bublině zavřený. Pozoruju samozřejmě, jak běží ta debata, když tam něco zaujme, jdu do sálu a reaguju třeba nějakou faktickou, když se mi tam něco nelíbí. A to je jako obrana, taková, já jsem to zjistil, taková obrana, všichni tam se mi dělají srandu, a opravdu je takový sport už tam, že já tam přijdu, někdo tam sedí na tom místě a prostě je takový všeobecný veselý,
že mi prostě zabrali to místo. Jo, ale pořád vás to ještě baví. Já jsem zde kdy říkal, že s tou Semelovou, jestli těch Semelových, s kterýma se odmítám bavit, protože to nechci slyšet, prostě to nechci poslouchat, bude přibývat, tak už to dělat nebudu. U vás to bude teda tak, až, tak U mě to bude tak, že když to nebude 50 na 50, ale když to třeba bude 3/4, když bych takhle, já jsem na ty čísla 75-25, že 75% času mě to nebude těšit, tak pak už je to o nějaký změně, protože pak už to totiž, dobře, tak, ono to teď pak ovlivňuje i zdraví. No dobře, tak jo. Pane primátore, pane ministře, já vám přeju, abyste vás to ještě pořád bavilo a děkuji za to, že jste přišel. Já děkuji a přejeme si zdraví i divákům.